Dobrý den, vážení diváci. Vítejte u dalšího dílu pořadu z Centra. Dnes jsem si pozval dva milé hosty, pana Milana Špičáka a Jiřího Němce. Oba to jsou zástupci Velkého swingového orchestru a budeme si povídat o nejen o 40. výročí tohoto hudebního tělesa. Možná na ty začátky bych se obrátil na vás, pane Špičáku. Jak vůbec orchestr vznikl, v kterém roce a kteří lidé byli u toho? Hezký podvečer přeju. No, ty začátky byly, jak vyplývá z toho kulatého výročí, v roce 1980. Já jsem přímo u toho nebyl, když se ten orchestr zakládal. Já jsem byl přizván teprve vlastně svým učitelem Luďkem Vejrkem, který byl zakládajícím členem, až na ty pozdější zkoušky, protože jsem se to musel naučit, vlastně ten druh hudby, který se tady dělal. Já jsem k tomu měl hodně daleko. Jsem vlastně stejně jako byl Luděk Vejrek odkojenec dechovky Lanškrounské, pocházím z Lanškrouna. A takže ten druh hudby swing, že to bylo pro mě něco naprosto nového. A musel mě nejdřív proškolit můj učitel a bych pak tady byl vlastně něco platný. Fór byl v tom, že ten notový zápis, ze kterého se hrálo, neodpovídal vlastně tomu, jak se to hrálo ve skutečnosti. Prostě tam byla dohoda nějaká, že tohle se bude hrát tak, tohle se bude hrát tak. Ono to je i v jiných druzích hudby, to není jen v jazzu, ale je to samé v dechovce nebo v latinskoamerické hudbě. Je to prostě na dohodě a to člověk musí nejdřív nasát trošku, aby pak to byl schopen tak nějak reprodukovat. U toho začátku byl taky pan Vosika, jestli se nepletu. No jistě, to byl motor vlastně toho orchestru, ten to vlastně měl celé na svědomí. A nevím, jak bylo možné, že v tehdy vlastně se to povolilo, takovýhle orchestr, protože se hrála vlastně většinou americká hudba a v 80. letech to nebylo asi zrovna něco, co by bylo v kurzu, jak se říká, ale zřejmě to nějak protlačil. Vlastně zřizovatelem toho orchestru byla osvětová beseda. Už si nespomínám, kdo tomu tady velel ve Třebové, ale byli jsme pod záštitou vlastně té organizace a ta nám hodně přála a pomáhala vlastně i s notovým materiálem a s tím zabezpečením o oděvy vlastně se stejnokroji a tak. Pokud si já pamatuju, tak v 80. nebo za minulého režimu byly nutné přehrávky k tomu, aby kapela mohla vystupovat. Jak jste to měli vy, jak to měl orchestr? Musel si taky tímhle tím projít? Já si přesně nespomínám, že by jsme byli u nějakých přehrávek, ale zřejmě to muselo být. Přesto vlak nejel, jak se říkalo, každá kapela, která chtěla vlastně veřejně hrát, tak musela ty přehrávky mít, ale myslím, že to bylo možné i, že se ty přehrávky dělaly formou nějaké veřejné produkce, že se nemuselo přijmout k nějaké komisi a to byl zřejmě náš případ, ale nejsem si úplně jistý. Když zaspomínáme na to, jak byl orchestr vlastně přijat, protože možná taky v tom se hrálo roli publikum, že možná bažilo po této hudbě, i když, jak jste říkal, nebyla úplně žádoucí pro ty moci pány a další orgány. No tady ve Třebové byly ty koncerty zpočátku vždycky dva za sebou, protože ten zájem byl tak velký, že ten jeden koncert nestačil, hrál se myslím odpoledne a pak večer, někdy taky myslím jeden den, pak druhý den, takže vždycky to byl jako sál naplněný a tady to třebovské publikum je vyhlášeno tím, že prostě tady ten druh hudby mu sedí a chodí na něj do dneška, což je unikum, protože třeba v sousedním Lanškrouně, kde je také swingáč, řekl bych, lepších kvalit, než jsme my a tam to publikum není na to naučený prostě. Teďka byste možná mohl zaspomínat, když vy jste tedy přišel, tak na jaký post jste vlastně přišel a jak jste se potom stal kapelníkem, jak to přišlo, že jste se ujal tady toho postu? Mě posadili do první řady, na druhou altku, nebo třetí altka se tomu říkalo a seděl jsem vedle svého učitele, jo, Luďka Vejrka, vedle byl pan Hejda, pan Kubásek, s Chocně, myslím, dojížděl jsem Cita a ještě tam byl na baritón, když to nespomenu, z Letohradu.
nevím, paměť už mě taky neslouží. Bohužel už všichni jsou po smrti. Zůstal jsem z té první řady sám. Dobře, a jak se to teda stalo potom, že jste se stal kapelníkem? Protože tam, pokud já se nepletu, tak to bylo v uvozovkách řečeno na záskok a ten záskok už trvá asi 20 let. No, to trvá do dneška. Já nevím, jak se to přesně tehdy stalo. Myslím, že byla domluvená nějaký koncert v Ústí nad Orlicí a tehdy kapelník pan Vosika onemocněl a bylo potřeba to tam nějak odehrát. No, ten repertoár byl v podstatě nacvičený, šlo o to jenom, že se tam někdo musí před tu kapelu postavit, odpočítat to a něco málo ještě na těch zkouškách posledních docvičit. Takže takhle jsem k tomu přišel. No, přišli za mnou kolegové, tehdy to byl, myslím, Jirka Němec, starší, myslím, že Standa Voleský a ještě někdo už si nespomínám, ale vzpomínám si, že to bylo na Trávníku v hospodě a tam mě začali lámat, no, že to je nutný a že to snad nějak zvládnu. Nějak jsem to snad zvládnul. Já už jsem předtím jako některé skladby dirigoval v Anškrouně ve školním Big Bandu, takže mě to zase tak jako cizí nebylo a zůstalo mě to do dneška. A v té době, pokud se nepletu, tak si do orchestru přišel Jirko ty. Já musím prozradit, že my jsme sousedé, někdejší spoluhráči z fotbalu, takže já si samozřejmě pamatuju, když ty a tvůj bratr a možná i pan Jiří Němec starší, váš tatínek, když jste doma zkoušeli, tak samozřejmě to bylo slyšet, tak na jaký post si přišel ty a jestli to bylo pro tebe, možná si chodil už jako dítě na koncerty swingového orchestru, tak jestli to pro tebe byla taková meta, které by si někdy chtěl jako dosáhnout a i to třeba bylo pro tebe hnacím motorem, když si doma trénoval? Já si myslím, že to přišlo tak nějak přirozeně, protože jak jsi zmínil, chodili jsme na koncerty, táta nás bral na zkoušky, takže dřív se zkoušel v Národní domě, tak jsme tam prostě měli spoustu prostoru pro to se vyřádit. Běhali jsme tam prostě mezi židlema na sále a přirozeně seděli jsme za tátou a koukali jsme přes rameno do not a takhle. A táta nás samozřejmě taky dal na nástroje, mě na klarinet. Mým prvním učitelem byl Milan Špičák, když jsem v podstatě k němu docházel domů, nebo on docházel k nám, vlastně k mým prarodičům, kteří bydleli hnedka v domě vedle, na Trubech. A tak nějak to přirozeně vyplynulo, že jsem nejdřív začal vlastně s tátou chodit i s bráchou vlastně do dechovky nádražní. Potom nás i díky známosti s dalším zakládajícím členem, s Pepou Pilným z Lanškrouna, poslal do Lanškrouna, kde jsme začínali. A asi za půl roku, možná ani to ne, někdy v zimě 97, na přelomu roku 97-98 jsem šel na první zkoušku sem. Na rozdíl od Milana, u mých začátků ve swingu nebyl pan Vosika, protože mě táta tedy vzal na zkoušku, kde pan Vosika nebyl, nevím asi proto, protože si nebyl jistý, jak by mě přijal. Ale pak už od té doby jsem začal chodit. A stejně jako Milan jsem začal na třetí alce, vlastně, což je jako druhý, vlastně v pořadí jako druhý hlas alt saxofonu a postupně přes první altku a jsem šel vlastně na druhou stranu tenorům a tam jsem zůstal doteď. Já kdybych se zeptal na ten chod orchestru, tak jak často se třeba zkouší a jak je vůbec těžké udržet tu sestavu, myslím teďka po těch 40 let a zároveň ji doplňovat, aby, protože samozřejmě všichni stárneme, tak je potřeba hledat nové talenty, tak jak to je s tím chodem orchestru? No, těch 40 let je hezkých na jednu stranu, že ten orchestr tak dlouho vydržel, ale bohužel už to nevydrželo s těmi původními členy. Tam už vlastně v podstatě nikdo není z těch zakládajících členů až na výjimky. Zkoušelo se vždycky ve středu, myslím, od jak živá, akorát výjimečně, když nějak teklo do bota, byla nějaká závažná produkce, tak bylo něco ještě třeba docvičit, tak se svolala zkouška, myslím, na sobotu, nebo tak, kdy můžou všichni. Ale jinak ty středy byly pravidelné a zůstalo to tak do dneška. A ještě k tomu chodu, Jirko, třeba pomáháš s akvizicí nových talentů, nebo vy právě tím, že jste učitelem v základní umělecké škole, tak lovíte si tam nějaké talenty, vychováváte si je, anebo je to a, že swing, přeci jenom, nechci říct, že to je nějaká hudba stará, ale možná pro některé mladší hráče třeba není úplně tak přitažlivá, i když taky jsem na koncertech viděl, že jste uváděli nové členy a byli to mladí lidé, tak možná to není tak úplně pravda. No, ty řady se snažíme doplňovat.
Někdy je až přetlak jako těch nových adeptů, kteří by s námi mohli hrát, ale třeba první řada, že tam má sedět 5 lidí, my když se sejdeme, tak nás tam je 10. Když se sejdeme a když se nesejdeme, tak tam jsou třeba 2 nebo 3 na zkoušce, což není dobře. Ale většinou to doplňujeme z řad jako základní umělecké školy, buď to tady ve Třebové, z mých žáků, Jirka vlastně to taky můj žák, ale seděl tam ještě Tomáš Rýdl, to byl taky můj žák, Jana Vaňousová tam je do dneška, Pavla Strouhalová také, a Tomáš Dvořák také absolvent hudební školy. A to se nejedná jen o tady hudebku v České Třebové, ale Jarda Dvořák učí ve Svitavech, trumpetista, a ten zase vodí žesťaře, své žáky většinou do té zadní řady mezi trumpety. A dokonce tady máme i jednu žákyni, která je absolventka tady z Domu dětí a mládeže, a to vlastně učil Jirka Němec starší na trumpetu. A je to takhle, panuje mezi těmi orchestry nějaká řevnivost, že byste si třeba přetahovali hráče a pak jako byli v nemilosti u někoho, anebo panuje taková spíš atmosféra, že pojďme si vypomoct, protože nikdo nevíme, kdy nám na nějaký post bude někdo chybět. Já myslím, že ta hřevnivost tam není, ale někdy se to jako bohužel sejde, že těch akcí je víc najednou a muzikanti většinou hrají ve víc kapelách, než v jedné. A když je nějaké výročí nebo něco a všichni chtějí nebo mají hrát na nějaké akci, tak se zjistí, že těch lidí málo, že pořád tak muzikantů je stejně, ale orchestru je hodně a akci je tak, a pak dochází k těm tahanicím. No, ale je to vždycky na tom, kdo na tom hráči samotném, kdo, jakou si zvolí prioritu, no, nebo kde je třeba kmerovým hráčem, kde vypomáhá, nebo tak. Když bychom se dostali k výběru repertoáru, tak jak to máte, jestli kapelník přijde s něčím, co by chtěl, aby orchestr zahrál, anebo nasloucháte i námětům od hráčů, jak vlastně vzniká ten repertoár a jak je těžké ho udělat takový, protože míváte v České Třebové 2 koncerty ročně, jarní a podzimní, pokud to říkám správně. A pokud si já pamatuju, tak vždycky jste se snažili, aby ten koncert byl něčím zajímavý, aby tam samozřejmě nechyběl swing, ale přidávali jste i skladby z populární hudby a další, tak jak se to vlastně rodí? No, ten repertoár je většinou na kapelníkovi. Někdy se radím ještě s Jirkou Němcem starším, teďka i s mladším. A čerpáme vlastně z těch starých věcí, které máme ještě z archivu pana Vosiky. To je jedna taková studna, ze které můžeme čerpat. Pak druhá kategorie, to jsou takové výměny mezi kapelami, že se já dostanu jednu partituru s notama a výměnou za jinou. Teďka hodně píšu noty, takže stahuju partitury z YouTube, kde se vlastně najdu si nějakou písničku, která se mně líbí, ona tam běží partitura, vlastně jedna stránka za druhou. Já si to přefotím a potom, jak hloupej, to opisuju ty jednotlivé party, což je dost piplačka, až z toho vznikne vlastně nová aranž pro nás. A Jirko, vy jako hráči, nebo teď už samozřejmě nejsi jenom hráč, ale už i diriguješ a tak dále, tak vy se na tom nějak podílíte? Přinesli jste někdy nějakou skladbu, kterou byste si chtěli zahrát a museli jste ji přes kapelníka protlačit? To spíš takový skladby třeba nosí členové, kteří jsou členy nebo kteří mají třeba vedoucí pozici třeba v jiných orchestrech, jak jsme se tady bavili o tom, že máme členy z různých, nebo že ti lidi prostě pendlujou. A na nás, jako na členech orchestru, to závisí, nebo jak to říct, ne, že by to záviselo, ale spíš tomu, že oni tak, jestli jsme schopni nebo nejsme schopni to zahrát. Takže potom podle toho, jak třeba Milan, nebo teďka to postupně bude na mě, jak ten kapelník odhadne potenciál, jestli jsme schopni nebo nejsme schopni to zahrát, tak i to rozhodne o tom, jestli to budeme hrát nebo ne. Vy jste zmínil, že noty si mezi sebou orchestry vyměňují. Já si pamatuju, že možná pan Pilný v Lanškrovně vyprávěl nějaký takový příběh při příležitosti jednoho koncertu, že si pokoutně někde předávali noty, že vlastně je měl jeden jediný orchestr v republice a pan Pilný chtěl tu skladbu hrát, takže si to tak jako někde předávali jako nějaký kontraband.
Tak jak to je u vás? To tak bylo, no, protože tam byla řeč, myslím, o panu Audesovi, s členovi orchestru Gustava Broma, který byl zároveň archivářem v tom orchestru. Takže vlastně všechny ty noty měl pod palcem a tajně nám občas nějakou tu aranž šoupnul. A my jsme se potom snažili jako zahrát. Teďka nevím přesně, o kterou skladbu šlo, která se takhle pokoutně hrála, ale myslím, že jednou se hrála někde, myslím, v Brně nebo u Brna a shodou okolností tam byl přítomen i, myslím, že Gustav Brom a že se jako hrozně divil, kde jsme jako k tomu přišli. No pak to nějak vyplulo, vyplulo na povrch a neměl z toho radost. No, oni ty profesionálové si ty svoje zdroje nebo svoje aranže, vlastně většinou to dělá někdo z tu aranž někdo z jejich orchestru, tak si to hlídají dost. Jako, jsou neradi, když nějaký amatérský orchestr se pouští do jejich aranží. Tak když už jste zmínil profesionály, tak je jasné, že si hlídají svůj materiál, že si hlídají aranže, ale zase na druhou stranu se nebrání vystupování i s amatérskými tělesy. Tak s kým vy jste se setkali na jednom pódiu a čeho si třeba nejvíce ceníte? No, pro nás ta přítomnost profesionálů je důležitá, protože jednak je to tahák na lidi a hlavně přivezou sebou noty, notový materiál, který jinak nepustí. Jedině, když si to zaspívají a zahrají s někým, takže to je taková symbióza hodná. A z těch známých jako profiků, který s náma hráli nebo zpívali, musím jmenovat Karla Hálu, Martu Kubišovou, Jitku Zelenkovou, potom Jitku Malavcovou, z kluků Ondra Ruml, dále pak Kateřina Brožová třeba, Laďa Kerndl, nevím, teďka paměť už neslouží, ale myslím, že ty nejdůležitější jsem už řekl. A Jirko, ty měl jsi někoho, s kým jsi chtěl zahrát a nakonec to dopadlo? No, pohodl se mi stát, no, být na pódiu s Karlem Gottem, ale to bylo s Big Bandem Lunchcrown, kdy jsme měli tu možnost vlastně doprovázet Valdemara Matušku při jeho koncertech k 70. narozeninám v roce 2002. Ale myslím, že tam jsme určitě nehráli naživo, možná jsme odehráli skladbu na playback, což je ještě těžší, než to předvádět živě. A jinak, jako ten seznam, co vyjmenoval Milan, tak to je totožný seznam se mnou. Měl jsem tu příležitost, jak jsem říkal, zahrát si i s tím Valdemarem Matuškou, s Jiřím Suchým. Byly to zajímavé zkušenosti. Ale musíme taky říct, že z vašeho kádru pochází tvůj bratr Roman, který dneska působí na té profesionální scéně, tak jsou ještě i další muzikanti, kterým se podařilo takhle prorazit a mají zkušenost, nebo vlastně vzešli tady takhle od nás České Třebové? Tak přímo z našeho orchestru? Myslím, že ne. Pokud nepovažujeme za profesionály ty, co hrajou na plesech jako běžně, tak ale není to jejich jako živobytí, tak myslím, že tam žádný takovýho nemáme. To bude Roman asi jedinej, no. Tak Romana zdravíme tímto na dálku. Poslední otázka možná, pánové, tak co, jaké jsou cíle do budoucna, jestli třeba vychovat právě zase nějakou takovouhle osobnost, jako je Roman, i když tím samozřejmě nechci podceňovat ostatní členy orchestru, protože neznamená, že by to nebyli skvělí muzikanti, když nehrajou tamhle někde s hvězdama populární hudby. Tak jaké jsou cíle, možná poprosím pana Špičáka nejprve. No, cíle. Důležité, aby na nás publikum stále chodilo. To Třebovské je výjimečné, jak jsem říkal už, že tady je to zakořeněné, ten swing. I když my jsme se od toho swingu už jako dost odklonili, bych řekl, už nehrajeme jenom swing zdaleka, ale hrajeme tam už teďka i popové skladby, rockové skladby, latinu. Takže já tam zařazuju do toho repertoáru vždycky to, co se mně líbí, bez ohledu jako na ten žánr, ale aby to bylo pro velkou kapelu. Možná někteří starousedlíci se na to dívají škaredě, že už jako nehrajeme ty Glenn Millerovky a ty klasiky swingové, ale já to takhle cítím. No a myslím, že i ty mladší hráči, které máme v orchestru, si rádi zahrají něco takového modernějšího, veselějšího než swing. A Jirko, ty budeš pokračovat v tom odkazu pana Špičáka, nebo jak to vidíš, protože
chystáš se převzít tu taktovku, nebo respektive možná se staneš kapelníkem na plný úvazek po panu Špičákovi, tím nechci říct, že by to už mělo proč nastat, ne? Ale samozřejmě nikdo nemládneme, že jo? Tak nikdo není nenahraditelný, tak jak to vidíš ty do budoucna? Do budoucna to vidím tak, že v hlavním cílem orchestru, jako jsme my, by mělo být vždycky naplnit sál, což ačkoliv v České Třebovi se to daří, tak nemusí to být samozřejmost. A to je to hlavní, co nás zajímá, a proto musíme vždycky udělat maximum na zkouškách, na koncertech a tak dál. Dobře, tak já vám, pánové, moc děkuju, že jste přijali moje pozvání. Popřeju vám, aby se ty cíle podařilo naplnit, aby swingový orchestr hrál nejméně dalších 40 let. Takže moc díky, že jste přišli. Taky děkujeme. Děkujeme za pozvání. Vážení přátelé, to je konec dnešního dílu, ale určitě se dívejte příště, protože opět na vás budou čekat zajímaví hosté. Děkujeme za pozornost a nashledanou.